Ahojte lidi, dneska je díl druhej, já jsem její sestra a ona je rozmazlená, to víte. No a koupila jsem jí dárky trochu, protože má narozeniny. Takže jí dneska půjdu hezky popřát, teda ne popřát, to jsem udělala včera, ale půjdu jí zbudit hezky. Sestřičko, stávej. Co je? Dneska jsou tvoje narozeniny a chtěla jsem tě překlapit. I tak jsi mě nepřekvapila, jenom jsi mě rozlobila. Ach. Co? Máma, tebe nervy, aby si věděla. Co? Proč? Nemáš mě budit tak brzo. Oslava může začít třeba někdy, nevím, později. Nech mě ještě spát. Ach. Ale sestra, tady pro tebe mám kytku. A ještě divokýho psa. Uf, uf. Který štěká. Jo, dobrý, tak si to vezmu a můžeš jít pryč. Jo. Tak dobrý, no sestro. Můžeš, prosím? Můžeš, prosím tě, to mi vyklidit pokoj, že máš čistý. No, tak aspoň bys mohla utřít prach. No, tak dobře, aby se tolik neposrala. Prach je čistý, co chceš. Už nic, díky ty nicko.